Partnerem serie Made in Japan je Zonky. Čau, vítám tě u druhého videa z naší japonské série. A dneska bych vám chtěl říct, jak jsem k tomu autu přišel, jak jsme ho našli, jak jsme pro něho jeli a co zatím všecko bylo. V dalších dílech se potom podíváme na nějakou technickou specifikaci, popíšem si celé auto a začneme s tím jezdit a testovat ho pořádně na cestách, na okruzích, v driftu a tak dále. A samozřejmě ho budeme upravovat. Takže pojďme na to. Celý příběh o tom, jak jsem se zamiloval do tohle auta, začíná, když mi bylo 16, 17. Určitě pro spoustu z vás je tohle auto modla. Samozřejmě nejvíc to vyhypoval film Rychlá zběsile. O tom si nebudem nic nalhávat. Nějakým způsobem se tohle auto pro mě stalo ikonické a začal jsem ho milovat, vyhledávat. Měl jsem tapety na počítači. A nikdy mě ani nenapadlo, že tady teďka budu sedět, říkat o tom vám, že vás to bude zajímat a že to auto bude stát vedle mě, je to šílené. Nechápu to doteď. Dva roky zpátky zhruba to začalo nabírat tak na obrátkách, že vlastně zapustil jsem se do Eva, začal jsem dělat renovaci Eva a tak nenápadně jsem začal pokukovat po Skylinech, protože mě to zajímalo, jaké jsou ceny, jaké jsou druhy těch Skylineů, jak se to prostě pohybuje na tom trhu. Samozřejmě u nás v Česku nejsou až tak dostupné, to určitě víme, díváme se všichni na různé portály s autama. Když tam nějaký Skyline objeví, tak buď je to fejkový inzerát, anebo je tam za dost peněz. No a tak jsem začal hledat po světě, Amerika, Anglie, Polsko, Německo, začal jsem cítit prostě různé portály. Zonky je služba, která pomáhá měnit finanční trh v Česku a díky technologiím šetří lidem peníze. Se Zonky si můžete půjčit třeba na nové auto. Děkujeme za podporu našeho kanálu. A srovnávat ty ceny, dívat se na to, jak to tam roste, jak jsou na tom GTR, jak jsou na tom GTT, jak jsou na tom 32, 33, 34. Spousta lidí ani neví, že vlastně Skyline se dá sehnat. Když jsi hodně šikovný, tak 33 seženeš třeba z nějakých 130 tisíc. Samozřejmě je na ní spousta práce, ale ten základ máš. A po takovém autě a po takovém kupu jsem se díval i já. A určitě víte, jak to bylo celé s Evem. A prostě tak dlouho jsem hledal, než k tomu došlo a našel jsem takové auto. Byla to halus. A něco podobného se mi stalo i tady. Tak jsem... mám prostě v mobilu spoustu aplikací, pořád to sleduju. A tak jsem hledal. Až jednoho dne jsem narazil na inzerát tady tohohle Skye. Možná to bylo znamení, možná je to blbost, nevím. Ale když jsem kupoval Evo, tak byl černý motorák, zvenku pobouchaný škaredý lak, udělaný motor, měl tam levý zadní blatník. No, když jsem si prohlížel fotky Skylineu, tak je fouklý na 450 koní, standardně má 280. Je zvenku pobouchaný, je špatný lak, je modré a motorák je bílý. No, v obližším ohledání jsem zjistil, že dokonce kvete i ten levý zadní blatník. Možná je to náhoda, možná je to osud, nevím, ale každopádně stojí tady a my s ním máme spoustu plánů. Když jsem ten inzerát našel, tak jsem tomu prodejci napsal, vygeneroval jsem si tam jeho číslo, napsal jsem mu. Začali jsme si psát. Paradoxně bylo to před Vánoci, tak jak jsem kupoval kdysi Evo, tak to bylo tak před Vánoci. Začali jsme si psát, posílal jsem mu videa s Evem, co všecko dělám, že natáčíme videa, že vás to baví. A řekl jsem mu nějakou sumu, věděl jsem, že to je až moc přestřel, ale počítal jsem s tím, že se někde v nějakém středu potkáme. No, tak jsem mu napsal, nechal jsem ho chvilku tak a on z ničeho nic mi potom napsal SMSku s tou cenou a řekl mi, že se díval na ty moje videa, že ho to zaujalo a že
mi to dá za tyhle peníze a že to nikomu jinému za ty peníze nedám. Tak jsem si říkal, tylo, husté, husté, super, no ale stalo se to, samozřejmě jsem v tu chvíli neměl tolik peněz, takže jsem přemýšlel, jak to udělat. Měl jsem naspořené nějaké peníze, které nebylo úplně správné je brát hned na tohle a měl jsem je na bydlení, ale tím, že v tuhle chvíli bydlení neřeším, mám prostě podnájem za fakt super peníze, tak jsem si říkal, že to hecnu, vemu si ty peníze a použiju na tohle. A prostě teďka budu šetřit a vrátím si tam zpátky, abych tam na to bydlení měl, protože nebudu asi bydlet ve Skyline. Věděl jsem, že to musím udělat, protože v tu chvíli jsem cítil, že to je to auto a pokud si ho nekoupím teď, tak už si ho nekoupím nikdy. Prostě vzal ty peníze, vzal jsem nějaké našetřené peníze, co jsem měl a sedli jsme do auta a jeli jsme tam. Možná si říkáte, že to byla hloupost si vybírat ty peníze. Moje předsevzetí nebo moje taková meta, kterou musím dosáhnout zpátky, je to, že tam ty peníze vrátím, vydělám si je. A radši se teďka uskromním, budu zase prostě mega makat. Vím, že pak budu mít čistý štít a vím, že jsem si splnil ten svůj sen a šel jsem za ním. A prostě nebál jsem se toho. To je podle mě hrozně důležité a je to věc, která, nevím jak vás, ale mě to třeba hrozně žene dopředu. Takže jsem říkal, že jdu do toho. Jo, i když vím, že zase to bude tak, že už teď celé léto mám prostě kompletně všechny víkendy nabukované na hraní, těším se na to, ale vím, že prostě kluci pojedou na závody, já jedu na mejdan a vím, že prostě přes týden, když bude hezky, tak prostě musím makat, ale o tom to je, pokud někdo něco chce, tak se zatím musí jít a musí prostě potom šlapat, jinak to nejde. No, abychom se vrátili zpátky k té cestě a k tomu kupu celému, tak poslal jsem to Peťovi Svobodovi, který patří do naší crew, poslal jsem to i Verči Lehké, která umí perfektně německy a říkal jsem, že bez ní tam určitě nejedu, i několikrát mu volala tomu chlapovi. Už jsem měl nachystaný podval, byli jsme domluveni na termín, na penězích, na všech věcech, co k tomu prostě dostanu. No a z ničeho nic mi ten prodávající napsal, že nemůžu přijet a že jestli tak můžu až příští týden. Tak jsem na to zanevřel, úplně si říkám, to je fake prostě a mě natahoval celou dobu a prostě my nikam nepojedeme, žádné auto není a prostě byl to další fakeový inzerát takový, jaký je spousta. A on mi říká, ne Lukáš, všecko je v pohodě, jenom prostě musíme to o týden odložit, já auto stahuji z internetu, cena pro tebe platí a za týden se prostě potkáme u mě. Tak si říkám, no tak jako uvidíme, no. Buď to vyjde nebo ne. Další týden, když jsme byli teda ready, napsali jsme si, on říká, jo super, přijďte, těším se. Tak jsme vyráželi, tyjo, už si to nepamatuju, nikdy bylo hrozně brzo ráno. Nabídal jsem Verču, jeli jsme za Peťou a předpověď na počasí byla taková, že měly být kalamity. Povezem teďka tady Skyline na podvalu, jestli ho koupíme v totální kalamitě, 1000 km tam, 1000 zpátky, skvělé výhledy. Říkal jsem prostě, jdem do toho, jedem, nějak to zvládneme, když tak prostě přespíme v autě, nebo na hotelu, nebo nějak to prostě vyřešíme, uvidíme. Tak jsme sedli do auta, brutálně chumelilo, jeli jsme za Peťou Svobodou, kousek k Brnu, tam jsme vzali podval, sedli jsme do jeho auta a čekala nás strašně dlouhá cesta, na kterou se teď spolu podíváme, protože sám to točil. Není taková ta úplně 100%, protože jsem nebral Jiříka, bylo by to zbytečně pro něho náročné, tak jsem to točil z mobilu a tady to je. Čau, jak můžeš vidět, venku je tma, protože je 1 hodina ráno. Je to pro mě ta nejvyšší meta, už pro mě jakoby skrze auta. Je to pro mě prostě ta největší ikona, co pro mě, co může být. Možná se stane na konci videa to, že tohle auto povezu domů. Právě teď začíná naše 2000 km cesta a ty budeš u toho. OK, první zastávka našeho tripu. Dojel jsem k Peťovi Svobodovi, vzali jsme auto. Ještě jsem měl Verča Lehká, která jede kvůli tomu, že má taky řidičák na podval a hlavně ví perfektně německy. A my jdeme do Německa. A aby jsme se domluvili všechno tak, jak se má. A věděli jsme všechno tak, jak se má, tak jsme jí vzali sebou. Tak co, jste ready na trip? No snad teda. Tak jedem? Jedem. Dobré ráno. Je 8.29, my jsme právě dorazili na Rozvadov. Trošku na nás začala padat únava,
tak jsme si dali pauzu. Jak ses vyspal, Verčo? Vyspal jsem se úplně výborně. Já jsem se nevyspal vůbec. Já taky jsem docela rozbitý. Uvidíme, snad to bude lepší venku, je to fakt peklíčko. No, přijeli jsme tam, na adresu, co nám dal ten prodávající. Ta jsem mu volal, že jsme tady, nebo Verča mu volala, protože já jsem neměl německy, nebo neumím německy, umím anglicky. No, tak přišel ven a říká, no tak pojedem tady kousek, necháte si tam podval, pak pojedem do města, tam mám to auto. OK, tak jsme sedli do auta, přišli jsme na takový plácek, tam stál ten bílý Mercedes, který jsem vám dával do stories a říkal jsem, že ho vezem domů. Vůbec netuším, či to auto bylo. Stálo tam tak random, byl to asi nějaký bazar nebo něco, protože to bylo za takovou tou kroužkovanou, takovým kroužkovaným řetízkem. A říkal jsem si, tyjo, já tam prostě vyfotím ten Mercedes a řeknu, že beru tady tohle. Konečně jsme dorazili do Německa. 900 km jsme jeli se mnou, 950, teďka nás čeká 950 zpátky. Ale máme to, co jsme hledali. Yes sir. Nechtěl jsem vám to prozradit hned, protože pro mě je tohle auto celoživotní projekt a chtěl jsem mít kolem toho nějaký příběh a nějaká story, proto jsem dával i ty posty s těma velkýma písmenama a tak. No, takže jsme přijeli na to parkoviště, nechali jsme tam ten podval a jeli jsme do města. Teď jsme se proplítali uličkama a přijeli jsme k bance. Tak jsme zastavili, z ničeho nic se otevřela vedle banky závora. Říkám, tak asi jo, no. Vyjeli jsme za tu banku a bylo tam takové podzemní parkovišťátko, asi nevím, pro tu banku, nebo nevím, co to tam bylo. A my jsme zajeli ještě k té bance a najednou tam byla jediná garáž, kterou on otevřel. A my jsme k ní přišli a teď tam měl vyskladané ty auta. Měl tam Nissan Sunny GTI R, kompletně zrenovované. Já jsem na to koukal, úplně říkám, jo, to je husté, co tady má. Ani jsem se v tu chvíli nedíval na toho Skyline, ale díval jsem se na toho Nissan Sunny, protože je to docela raritka, určitě se podívejte, jak to vypadá. No, vedle toho stál Skyline, zatím stála RX-7 a čelika s obrovským chladičem od Urbana. Říkám, jo, docela husté, no. On mi říká, tak pojď, jedem. A já úplně, co, já nebudu řídit to auto tady v Německu a ještě to tady ani neznám a v životě jsem neřídil pravostránku. Tak si sedl teda on, já jsem sedl jako spolujezdec, Peťa nás tam počkal a Verča seděla vlastně vzadu, vzal všechny ty papíry, aby si je pročetla. Protože já jsem byl nedověřivý, protože jsem tomu fakt nevěřil, že to chce pustit za takové peníze a říkal jsem si, tyjo, v tom musí být něco, prostě to není možné. Tak Verča to všechno procházela, prostě nic tam nenašla. Přišli jsme se projet a on říká, až tady na budíku bude 70, tak teprve začne sranda. A my říkali, no, tak jako jo, no, už jsem měl takový divný pocit, že sedím vlevo, nemám ten volant v ruce a říkám, OK, teď jsme se tak projížděli, zahřívali to. Pak tam skočila 70, nikdy na ten okamžik nezapomenu. On dal blinker doleva, odbočili jsme doleva a já jsem viděl kolonu aut, ostrůvek a najednou zatáčku, která se točí doleva. On z ničeho nic podřadil, dal plný, zabralo turbo. Já jsem přestal dýchat, Verča přestala dýchat. Říkali jsme hodně z prostých slov v tu chvíli. On předjel celou tu kolonu, projel kolem toho ostrůvku a úplně proletěl tou zatáčkou. Já jsem se tak začal třepat. Verča taky nechápala úplně, jak to auto jede, protože fakt jede skvěle. Určitě uděláme nějakou soutěž i o to, že vás v tom svezu. Pokud se potkáme na sraze nebo někde, hrozně rád vás v tom povozím. Můžete si v tom dělat fotku, cokoliv, stačí za mnou přijít a rád vám tak udělám radost. Mně by to udělalo samotnému radost, takže já vám tu radost rád udělám, i vás svezu nebo cokoliv. Po té ostré jízdě, co jsme dojeli, tak jsme se točili na takové točně a on zase říká, tak pojď si to zkusit. A je úplně, víš, no jakože ne, že nejdu si to zkusit. Tak on se tak pousmál a otočili jsme se a jsme zpátky. No a Verča při tom procházení těch papírů úplně z ničeho nic říká, k***a, do p***a, a já úplně, no tak teďka je tam něco v háji a prostě v těch papírech je něco špatně. Zase se otočil na Verču, ona tam seděla takhle v tom rožku schovaná za řidičem a říkám, že co se stalo, Veru? A ona okamžitě, až přijdem zpátky, to auto naloží na podval a odjíždíme pryč.
nikdy na to nezapomenu. A já opět, co? Že prostě okamžitě přijedeme, nakládáme to na podval a odjíždíme. A já říkám, no tak asi jo, no. Takže jsme přijeli zpátky na to parkoviště, kde už byl podval a tam stál ten Mercedes. A ještě jsem šel projet Peťa, protože Peťa se vyzná v autech, dělá mechanika. A chtěl jsem, ať to projede ještě on, zkontroluje to a řekne ještě on z toho technického hlediska, jo, je to OK, přijde mi to v pohodě. Takže šel se projet, zkontrolovali jsme to ještě na místě, jestli to nevaří nebo něco, prostě všechno jsme to prošli. Peťa říká, je to všechno v pořádku, teď už to záleží na tobě. OK, právě jsme dorazili do Německa a vytáhli jsme auto z garáže. Já jsem se malem rozbrečel. Já tomu nevěřím pořád, že to auto je tam. Na druhé straně. Navrželi jsme už věci, prostě asi ho bereme. Ještě jsme ho neprojížděli, už máme věci v autě. Co na to říkáte? Je to nikdo to neviděl, ještě já jsem neukázal to auto. Prostě hrozně často se stávalo, že jsem nemohl jezdit klukama na závody, nemohl jsem chodit ven, protože jsem prostě někde hrál, byl jsem celý víkend pryč a tak. Ale prostě nastavíš si cíl a jdeš si za ním. A prostě teď se na něho díváš. Nevěřím, já tomu nevěřím prostě. Já se teďka veřejně přiznám k tomu, že jsem šel dál od, vlastně od toho prodejce a tam přišel nějaký chlápek, tak mu tam ukázal launch control, protože to úplně brutálně střílí, mám to video. Šel jsem tam kousek dál a chtěl jsem točit video a v tu chvíli už mi všecko došlo, že vlastně to za 5 minut začneme nakládat na podval. No a já jsem se rozbrečel jako malé děcko, protože prostě nevěřil jsem tomu, že za 5 minut nakládáme auto, které jsem si vysnil a za kterým jsem si šel. Na podval a vezmu ho domů. Fuj, mám z toho si kůži ještě teď. Tak prostě jsem to šel rozdýchat a přišel jsem zpátky. Řekl jsem teda, že to berem. Začali jsme stahovat podval dolů, aby jsme mohli najet. Začal jsem tam to nakládat. Já říkám tomu majiteli, že pojďme jako vyřešit papíry a tady ty věci. A tak Berča si prošla ještě kupní smlouvu. Říká, všechno je v pořádku. Říkám, OK, takže že pojď, že dám ti peníze, tak jsem s ním sedl do auta, začal jsem mu vytáhovat ty peníze a chtěl jsem mu je přepočítat, nebo myslel jsem si, že si je jenom projdu, že jsem věděl, že jsem to měl rozdělené a říkám, tak tady mu to dám, on se to ještě přepočítá, tak jsem mu to dal. V Česku si myslím, že by se to nikdy nestalo, ale on si ty peníze vzal, dal si je do kapsy a říká mi, děkuji Lukáši, jsem rád, že to jde do tvých rukou. Jediné co, tak až to řeknu svému synovi, tak nebude moc rád a nejspíš bude hodně smutný z toho. A já jsem říkal, že mě to mrzí, že to chápu a on říkal, že to stejně musí prodat, že prostě, já nevím, že se stěhuju pryč, tak nějak jsem to pochopil a prodával všechny ty auta. Říkal jsem mu, že budeme v kontaktu, že mu budu posílat fotky, co se s tím děje, normálně si furt chatujeme, píšem si. Je tam mezi náma furt nějaký vztah, což je super, já jsem mu řekl, že to chci jednou renovovat. Nevím, jestli to bude za rok, nevím, jestli to bude za 3 roky, za 5 let, za 10 let. Rozhodně tohle auto je projekt a taková věc, že si chci nechat do konce života, protože nevím, každý to asi chápe. Pro mě tohle auto je největší meta, co může být. Pro někoho je to Lambo, pro někoho je to starý Mustang, pro někoho je to nějaký prostě Oldsmobile. Každý to má nějak nastavené. A pro mě je to tohle auto a já jsem si tím splnil tu moji metu, tu nejvyšší metu, kterou jsem měl nastavenou. Mám s tím velké plány, uvidíme, kdy to bude. Nikdy nezapomenu na ten pocit, když jsem viděl, že to auto nakládáme na ten podval. Sedáme do toho auta, loučím se s tím majitelem. Ještě mu říkám, my tě hodíme domů a on, ne, já se projdu. A úplně jsem v něm viděl ty emoce, když jsme sedli do toho auta. Odjížděli jsme a on se prostě na to auto ještě díval a soucítil jsem s ním, protože jsem věděl, co cítí, chápal jsem to. Ale jak říkám, on prostě říkal, že to chce prodat, nebo chce, že to musí prodat a že se prostě stihnou z Německa někam pryč. No, teď přichází ta
nevím, jestli zábavnější část, ale možná dramatičtější, a to cesta domů zpět s podvalem, jistota toho, že víme, že jedeme do sněhové kalamity a že to nebude sranda. Hlavně už na nás pomalu padala únava, protože jsme jeli od rána, jeli jsme 1000 kilometrů tam a čekala nás 1000 kilometrů cesta zpátky. Já jsem věděl, že nemůžu řídit, protože nemám řidičák na podval, proto jsem byl jenom technická podpora. Vždycky jsme se střídali, když řídil Peťa, já jsem s ním seděl vepředu, když řídila Verča, já jsem s ním seděl vepředu, jsme si povídali a tak. Po Německu to bylo v pohodě, zastali jsme na jídlo, jeli jsme dál. Při českých hranicích to začalo, první nějaký sníh, už na nás fakt padala únava. Říkali jsme si, že možná zastavíme. Pak jsme se nakonec rozhodli, že to dojedeme. Čím blíž jsme se blížili k nám, nebo k Peťovi domů, tak ta cesta byla horší a horší. Ty podmínky byly čím dál tím prostě náročnější. Únava na nás padala. Říkali jsme, že prostě jedem. Nebylo to možná úplně nerozumné, ale byli jsme tři, tak vždycky aspoň jeden spal a tak jsme se točili. Přijeli jsme k Peťovi a já jsem musel sednout do druhého auta, protože jsme se nějak museli dostat k němu. Takže jsme se rozdělili. Já jsem jel sám, Peťa s Verčou jeli sami. Za Olomoucí začalo extrémně sněžit. My jsme chvílema jeli fakt 50-60. Bylo to v háji, točil jsem to na Insta Stories, někteří z vás to možná viděli. A extrémní chumelenice. Při sjezdu z dálnice, už na Friedek místech, vlastně na Nový Jičín, začalo tak chumelit, že jsme jeli 25 km za hodinu. Tak dlouho cestu jsem v životě nezažil. Bylo to hodně náročné. Chvílema jsem se bál, že to mě tam necháme a počkáme prostě, až to prohrne pluh, až přestane tak sněžit. Ale nakonec jsme to zvládli, dojeli jsme sem. OK, jsme v České republice, Peťa si dává na chvilku oddych. Peťo, ty jsi řídil kolik, tyjo? Tak 1400 km, 1500 v kuse, ty jsi blázen. Jak se ti řídí Volvo, Verčo? Skvělý. Jo? Já tady sedím vzadu, v obložení. Tady miliony věcí, prahu a nárazníků a spousty dalších dílů. Mám tady místo jako jde ve Volvu, že jo? OK, naše cesta se chýlí ke konci. Jsme všichni strašně unavení. Já si myslím, že je to na mě vidět od začátku. Situace se má tak, dálnice je totálně zasypaná. Jedem pomalu, aby jsme nikoho neohrožovali. Snažím se jet za autem, abych po případě, kdyby za náma někdo jel, abych vyblikal, že jedem fakt pomalu. Ale jak jsem říkal, blížíme se k cíli. Nejhorší, že fakt někteří kamionáci nás objíždí prostě obrovskou rychlostí, což mě to moc nejde do hlavy teda, no ale je to v pořádku. Prostě letí. Takže právě jsme ještě zrychlili náš průměr. Musíme jít mnohem pomalej, ta cesta je úplně na kaši, úplně. No, pojďme se teďka podívat ještě na to, jak vím, že to video už je teď dlouhé, ale chtěl jsem vám tady říct fakt všechno a chtěl jsem, abyste věděli celý ten příběh, jak to celé vzniklo, jak jsem se k tomu autu dostal. Řekněme si teďka jenom lehce, co s tím autem plánujeme. No, s Honzou jsme se teda rozhodli, nebo já jsem se rozhodl, že si koupím Skyline. Honzu to vyhecovalo, chtěl koupit Supru už dlouho se po ní díval, ale já jsem do něho furt popichoval, pak mu volám, Honzo, jedu se pár na Skyline. On začal hledat, našel Supru, taky jel s Peťou pro tu Supru. Můžete se pát na jeho kanále, na celý ten příběh, chce vám to točit nějak dost podobně. A chcem to i propojovat mezi sebou, něco jako Drift Projekt. Ale Drift Projekt je víc taková show a prostě low-budgetová věc. A tohle nám jde spíš o to přiblížit vám tu japonskou kulturu, protože kdo mě zná, kdo mě sleduje, ví, že pro mě japonská kultura autíčkářská je strašně moc. Chtěl bych i jednou se jít do Japonska, třeba tam pojedem někdy brzo s Honzou, nevím, může se to stát. A chcem prostě se do té kultury dostat ještě víc, protože pro mě je japonská kultura strašně moc. OK, já už to nebudu protahovat. Určitě sledujte Honzův kanál, můj kanál, Foodbokem kanál. Chystáme pro vás spoustu věcí, spoustu videí. Ať už s Bavorákama, ať už tenhle náš japonský projekt, ať už různé srazy,
a sledujte určitě Furbokem Garáž, protože tady toho pro vás letos chcem dělat strašně moc. Od srazu, testovaček, aut a chcem vás prostě do toho zapojit a chcem, aby jsme byli jedna velká crew, protože proto to děláme, proto aby se drift rozšiřoval a proto aby se podporovali nové mladé talenty. Vím, že to k tomu nepatří, pokud vy víte o někom, kdo si myslíte, že by fakt stal za to, klidně mi to napište na Instagramu nebo tady pod video, můžeme se na něho podívat, můžeme se s ním spojit a třeba ho podpoříme taky. Chcem fakt posouvat pořád tu laťku dál a dál, protože je to věc, která za náma zůstává a dává to smysl, což je super. Tak jo, já se s váma teda rozloučím. Děkuju strašně moc, že jste tohle dlouhé video dokoukali až do konce. Budu se těšit na vaše ohlasy, budu se těšit na to, že budete sledovat naše videa, hlavně na to, až se potkáme někde na akci. Říkám, klidně za mnou přijďte, já mám s tím vůbec problém. Ba naopak, budu se na vás hrozně moc těšit. Takže díky moc a mějte se hezky. Zatím čau.